Já vás vítám, milí posluchači, je pátek 16.6.2023, takže na úvod vám pustím převzaté pořady z YouTube. Nejdříve to bude z YouTube Tomia Okamury a pak z YouTube Milana Uhríka. Oba dva velice dobře znáte, pouštím je často, protože jejich informace jsou velice důležité. Potom vám pustím další převzatý pořad, a to z facebookového profilu pana doktora Vladimíra Zlínského, který pořádal seminář na téma umělé inteligence. A po hudební přestávce si například povíme, jak magistratura hlavního města Říma, italského hlavního města, povinné genderovské kurzy pro učitele, vychovatele nebo pedagogický personál ve školkách a v jeslích. Samozřejmě neopomenu vaše oblíbené téma týkající se nelegální migrace a tak dále. Těch novinek je spousta, zpráv je spousta a svět je opravdu na ruby. Takže já vám přeji pěkný poslech. Takže první převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, předsedy SPD, je ze včerejška na téma Za Fialovy vlády prudce vzrostla kriminalita. Ukazují to nejnovější policejní statistiky. Dnes ve sněmovně probíhaly interpelace na premiéra. Tedy to, že se poslanci mohou ptát premiéra Petra Fialy a on jim musí odpovídat. Bohužel se na mě nedostalo vylosované pořadí, takže jsem se rozhodl natočit toto video, abych vám řekl, na co jsem se chtěl zeptat, protože si myslím, že to zajímá úplně vás všechny a hlavně by vás zajímala odpověď. Vážený pane premiére, za vaší vlády v České republice prudce vzrostla kriminalita. Obětí jsou naši občané. Podle oficiální policejní statistiky bylo v roce 2022 na území České republiky registrováno 181 991 trestných činů, což znamená nárůst o 18,8% oproti roku 2021, kdy ještě Fialova vláda nevládla. Tedy nárůst téměř o 1/5 za vlády Petra Fialy. Z celkové kriminality narostla násilná kriminalita o 10,2%. Celkově bylo 13 180 trestných činů za loňský rok. Násilnými trestnými činy v České republice s nejvyšším nárůstem za loňský rok je úmyslné ublížení na zdraví, vydírání, nebezpečné vyhrožování, loupeže, týrání osoby ve společném obydlí a celkem bylo spácháno také 150 vražd a tam je nejvyšší nárůst ze všeho o 42,9%. Zároveň víme, že Fialova vláda přijala do České republiky 100 000 Ukrajinců a Fialova vláda jim na úkor českých občanů dává desítky miliard z našich peněz, zatímco miliony našich občanů padají do chudoby a mají finanční problémy. S tímto přístupem samozřejmě SPD nesouhlasí. Ale pojďme k té kriminalitě. Je prostě evidentní, že vláda vůbec nezvládá řízení státu. Máme méně míst na školách, chybí léky, nejsou peníze na důchody, ale za loňský rok tu máme kvůli Fialově vládě, za Fialovy vlády o skoro 43% více vražd, o 10% více násilné kriminality a celkově se kriminalita zvedla skoro o 19%. Vyzývám vás, pane premiére, abyste okamžitě odvolal ministra vnitra Víta Rakušana za hnutí STAN, který vůbec nezvládá řízení ministerstva vnitra. No a chtěl jsem se pana premiéra zeptat, jakou vyvodíte politickou odpovědnost toho, že za vašeho vládnutí tak prudce stoupá v České republice kriminalita? Jaké jsou podle vás důvody prudce stoupající kriminality v České republice? Já důvod znám. Je to totální neschopnost a nekompetentnost vás i vašich ministrů řídit tento stát. Nebo snad, pane premiére, vidíte důvody prudkého nárůstu kriminality ve všech oblastech jinde než ve vaší neschopnosti? Tak toto byla moje interpelace na premiéra Petra Fialu, na kterou jsem bohužel nedostal odpověď. Samozřejmě ji podáme písemně, ale podle pravidel, která jsou ve sněmovně,
odpověď dostanu až do 30 dnů a bohužel bude asi hodně všeobecná, jak tak znám premiéra Fialu, a bude se vymlouvat a vlastně ani nebude odpovídat na moje dotazy. Takže je to škoda, že jsem se o přímém přenosu nemohl zeptat, a ještě k těm interpelacím úplně na závěr. Zase se dnes omluvilo 13 ministrů Fialovy vlády s interpelací. To znamená, oni nechodí do práce, přestože termín interpelací je znám už od loňské zimy. Více než půl roku ví ten termín, tak přesto ministři Fialovy vlády nechodí na interpelace, aby nemuseli odpovídat opozici, aby se nemuseli zpovídat z toho, co prostě dělají. No, takže takhle oni kašlou prostě na to, na práci ve sněmovně, kašlou na to, aby se zpovídali občanům. Ta arogance je opravdu úplně neuvěřitelná. No a my budeme samozřejmě dál bojovat za lepší životy všech občanů. Mějte se hezky. A nyní další příspěvek Tomia Okamury z téhož profilu, tedy z YouTube, který byl nahrán dnes, tedy 16.6.2023, je na téma Další podraz Fialovy vlády na zdravotně postižené občany. A zde Tomio Okamura hovoří s poslankyní Lucí Šafránkovou. Fialova vláda oznámila, že nezvýší příspěvek na péči pro zdravotně postižené spoluobčany, tedy o vážně nemocné občany závislé na péči jiných osob. Je to šokující, je to absolutně bezohledné ze strany Fialovy vlády, a já jsem si tady pozval naší poslankyni SPD Lucii Šafránkovou, která má u nás na starosti sociální věci, aby to okomentovala. Ano, je to tak a ukazuje to na další asociálnost této pětikoaliční Fialové vlády. My každou schůzi poslanecké sněmovny navrhujeme, aby se předřadil náš návrh na zvýšení příspěvku na péči pro první a druhý stupeň závislosti. Ale bohužel tato pětikoaliční a sociální vláda nám to neustále odmítá zařadit, aby se to co nejrychleji projednalo a pomohli bychom tak našim zdravotně postiženým spoluobčanům. Naposledy v prosinci, kdy se nám podařilo tento náš návrh dostat na projednávání, se bohužel poslanci vládní pětikoalice nepřihlásili ke svým hlasovacím zařízením, ačkoliv byli v sále přítomni, a zamezili tak, aby se tento náš návrh dostal do dalšího čtení a mohl být urychleně přijat a mohl tak pomoci. Jenom pro vaši představu, příspěvek na péči v prvním stupni závislosti v současnosti činí 880 korun pro dospělou osobu. My ho navrhujeme navýšit na částku 2640 korun. Asi si dovedete představit, že za 880 korun v této době astronomického zdražování si zdravotně postižený občan nedovede pořídit žádnou sociální službu tak, jak by potřeboval. A bohužel ještě tato asociální pětikoaliční vláda od 1. ledna tohoto roku zvedla úhradovou vyhlášku právě za sociální služby a tím ještě více stížila dostupnost všech sociálních služeb zdravotně postiženým. My se budeme dál snažit, budeme bojovat za všechny slušné pracující občany, za všechny důchodce, zdravotně postižené rodiny s dětmi. Budeme za vás dál bojovat. Já bych dal konkrétní příklad, čeho se to třeba týká. Tento příspěvek na péči využívají například zdravotně postižení spoluobčané na invalidním vozíku, kteří potřebují přeložit večer na postel, aby se mohli vůbec vyspat. A samozřejmě za tyto peníze nejsou schopni si tu sociální službu pořídit, aby jim vlastně vůbec někdo pomohl, aby se mohli vyspat v posteli. Takže ta situace je opravdu velice vážná a je to opravdu neuvěřitelná bezohlednost vůči občanům ze strany Fialovy vlády. Jenom připomenu, že poslední zvýšení tohoto příspěvku na péči bylo v roce 2016. A od té doby stoupla inflace o 40%, to znamená i ceny těch služeb. Takže samozřejmě tím pádem se ty služby pro ty zdravotně postižené občany, kteří si nemůžou sami pomoci a jsou opravdu odkázaní na pomoc ostatních, tak v podstatě se ty služby stávají nedostupnými a v podstatě to vede ke zhoršování jejich kvality života. Takže my budeme dál bojovat za všechny slušné občany. Bojujeme, jak víte, tady SPD jako jedna z hlavních priorit za všechny zdravotně postižené spoluobčany a budeme bojovat dál, tak nám držte palce a přeju vám hezký den. Hezký víkend. A nyní si poslechneme převzatý pořad z facebookového profilu doktora Vladimíra Zlínského, poslance
SPD. 13.6.2023 pořádal konferenci o umělé inteligenci, jejím možném využití a rizicích. Takže zde vám nabízím tento převzatý pořad, jelikož je opravdu zajímavý. Toto téma je velmi důležité. Vážený pane poslanče, dámy a pánové, vítám vás zde v poslanecké sněmovně na semináři s názvem Přínosy a rizika umělé inteligence. Tento seminář se koná pod záštitou pana poslance doktora Vladimíra Zlínského. Pane poslanče, máte slovo. Děkuji za slovo, vážené dámy, vážení pánové, vážení studenti, vážené studentky, a jestli dívám na sebe, vidím nějakého poslance, a pokud by to nějaký byl, tak vážení páni poslanci, paní poslankyně, jsem rád, že jste se tady dostavili takové na počtu. Já doufám, že se tady něco zajímavého a nového dovíte. Já na sebe mohu slíbit, že já vždycky odkrývám mnoha nápady, tak ono na jednu stranu to může být celkem pozitivní, může to být zábavné, ten můj seminář, a na druhou stranu varuji, že by to mohl někdo vyhodnotit tak, že tady šíří nějaké neověřené informace, nějaké dezinformace, šíří disinformace s nějakým záměrem. Tak předem bych chtěl říct, že můj záměr není škodit, můj záměr je pomoct, můj záměr je to, abychom začali mluvit o té umělé inteligenci, že za chvilku se dovíte, protože z mého pohledu je to přelomová záležitost, která změní náš život, a každá přelomová záležitost, kterou přináší své výhody a nevýhody. Takže já budu víc proklepávat ty nevýhody, určitě budu následovat další semináře tady v poslanecké sněmovně, už jsou nahlášení, jeden seminář bude dělat hnutí ANO, pan Novák a pan Havlíček, takže určitě budou spíše chválit a určitě ten jejich přístup bude úplně jiný než ten můj. A další dělá vnoučí stan paní místopředsedkyně Kovářová. Takže berte to tak, že zahajujeme diskuzi na toto téma. Já bych chtěl, abychom v tom tématu i nadále pokračovali. Já to vidím jako první výstřel. Já si myslím, že se to bude poměrně rychle vyvíjet. Za půl roku budeme zase někde úplně jinde. Takže já doufám, že vám zůstanete věrní a budete chodit na ty naše semináře a že to bude přínosné. Takže já bych prosil další slide. Jenom jestli můžu shrnout, abyste věděl, co vás čeká, tak na tomto semináři uslyšíte příspěvky zde přítomných odborníků. Budeme mít dva panely. První je takový více teoretický a ten druhý víc praktický s konkrétními příklady aktuálního užívání umělé inteligence. Proto pro vás bude ještě zajímavé počkat i na ten druhý panel o přestávce na kávu a drobné občerstvení. Přestávku plánujeme na poledne. Před polední pauzou budeme mít také zajímavost přest knih o umělé inteligenci jednoho z panelistů. Po příspěvku každého panelistu budete mít možnost zeptat se ho v diskuzi na otázky, které by vás zajímaly. Kdo by se ospíchal položit dotaz, tak na tom si to rovnou v tomu jsou papírové formuláře na položení dotazů písemně. A chtěl bych vás požádat, aby i když dáte dotaz přes mikrofon, já to si už tak přijdete ke stolu, tak aby nepřesávalo 2 minuty, aby se dostalo i na další tazatele. A nyní zahajuji první panel tohoto semináře pod názvem Intenzivní vývoj v oblasti umělé inteligence, ve kterém vás nejprve přivítá se svojí prezentací pan poslanec doktor Vladimír Zlínský, potom vystoupí pan Bohumír Štědroň, docent doktor kandidát věd, a také vystoupí inženýr magistr Luděk Nezbar, MBA. Požádám pana poslance Zlínského o jeho prezentaci. Takže ještě jednou, já jsem hledu tím způsobem, že, jak jsem říkal, uslyšíte mnoho věcí, které jste neslyšeli, tak pak můžete na to reagovat v diskuzi.
já se vždycky takhle snažím takzvaně něco vymýšlet a dívat se na tu problematiku trošku jinak. Je to můj způsob uvažování a myšlení, takže se předem omlouvám, pokud by se to někomu zdálo být příliš fantastické. Mimo jiné, já jsem čtenář science fiction, takže to mě hodně inspiruje. Tak pojďme další. Já začnu problematikou rozvoje lidské komunikační evoluce. Protože já si myslím, že to, když se na to podíváme, jak se rozvíjela ta komunikace, jak se vyvíjela člověk, že je to velmi zásadní pro to naše uvažování. Takže nejprve vlastně se objevila u člověka řeč. To je velice zajímavé, protože můžete říct, bylo to kvůli tomu, že člověk byl sociální tvor, tak se v něho vyvíjela komunikace, že je to přirozené. Ale právě to tak, kolik sociálních tvorů existuje a jediný člověk má nějakým způsobem takhle rozvinutou komunikaci, samozřejmě ostatní tvorové taky spolu nějak komunikují. Ale myslím si, že pro člověka ta přenos těch informací řečí je daleko přesahuje to množství informací, které přenáší do ostatních živočichů. Ta samozřejmě práce, která se rozvíjela nesmírně dlouho, to trvalo určitě 100 000 let. A pak vlastně došlo k dalšímu zlomu, který byl absolutně zásadní z mého pohledu. A to byl vznik písmu. A na to navazující matematiky. Je to logické, ono to vyplývalo z toho, že se začaly tvořit společenství větší, organizované, komplexní a tyto pak potřebovali, aby nutné to řízení to, aby se znamenávaly informace, které se řízení té společnosti vztahovaly, protože, a to je absolutně něco, co bych vypíral, je to jakási nastavá lidské myšlení, protože náš lidský mozek není schopen si zapamatovat jednotlivé informace dlouhodobě úplně detailně. Protože náš způsob myšlení, uvažování a kladání informací jako lidského mozku vycházel z evoluce sam milionů let a ustanovil se takovým způsobem, který se přizpůsobil tomu, aby se přežili. A pak vlastně vznikem toho písma a matematiky, matematických symbolů a matematického vyjádření došlo, jak bych řekl, k nadstavbě a přesahu toho lidského myšlení. A já si myslím, že od té doby už se to vlastně odvíjí všechno, že pak vylepšení toho byl knih tisk, kdy vlastně ten knih tisk umožnil to, že se ty informace dostaly daleko širší vlastně obyvatel. Dalším skokem byly ty elektronické formy komunikace, jak je rozhlas, televize, telegraf, telefon. Tak přišel IT technologie, digitalizace, internetová síť, které nám to všechno sloučily do jedné jednoty, vytvořily nám nějaký podklad pro to, aby vznikla nová kvalita. A to je ten bod 5. Já si myslím, že my se nacházíme mezi bodem 4 a 5, kde nám tady vzniká absolutně nová kvalita, protože předtím to vždycky bylo jenom o tom uchovávání informací, o tom zobrazování, případně o nějakém zpracování pomocí těch matematických metod. A teď už máme tady nějaké učící se a myšlenky a závěry produkující, nazvíme to softwarovými agenty. Ale pozor, dochází k tomu, a to je třeba vzít úvahu, že ty agenty bude směřovat k tomu, aby ty agenti byly vybaveny senzory, které budou nezávislé na nás, na lidské společnosti, na člověku, a taky efektory něco, co tam provádí ty příkazy. A vše povede k tomu, že vlastně se tyto systémy budou používat primárně k řízení společnosti. Další slide. Tak se ptáte, jestli to bude zlomový děj vývoje lidské civilizace. Já si myslím, že ano. Protože na základě těchto úvah, které jsem tady přednesl, si myslím, že to povede k velkým změnám, povede to k centralizaci řízení společnosti, protože vlastně tam distribuované řízení, kdy to řídí jednotliví lidé, nenahrazeno centrální řízení, že ty systémy to budou schopny
zpracovávat. Co k tomu vedlo? Samozřejmě vedl k tomu vývoj hardware, který zrychlil, významně umožnil to, vedl to vývoj software, ono ty neuronové sítě existují už delší dobu, ten koncept neuronových sítí a čekalo se tam, až na hardware vlastně ta výkonnost bude natolik vysoká, aby umožnila efektivní používání těch neuronových sítí, další věci, zasíťování společnosti, digitalizace společnosti. Samozřejmě produkuje ohromné množství dat. Ohromné množství dat nejsou jednotliví lidé, ani ty společnosti schopni zpracovat efektivně, ale právě pro tu umělou inteligenci je to potrava krmení, která vlastně zlepšuje jejich chování, nebo se umožňuje jim fungovat. Takže vidíte, jak se to krásně doplňuje, jak to LEGO se nám poskládalo do nějaké nové kvality. Potom dám. Tady vidíte, že zatím, a já mluvím o medicíně, že to použití té IT technologií v medicíně vlastně slouží jenom k tomu zaznamenávání, zobrazování, uchovávání těch informací a případně bezpracování, sdílení minimálně. Takže to je současná doba třeba v medicíně, kde je to skutečně velmi všední záležitost a myslím si, že v medicíně, já tomu mluvím za nedlouho, načíná ohromný pokrok. Budou některé body pracovat si vybrat. Pojďme dál. Tak současné trendy, které budeme pozorovat, je obalení společnosti senzory, které budou pracovat nezávislé na nás. Budou to technické senzory, máte tam vnitrotělní čipy s otazníkem. Ono, otázka těch vnitrotělních čipů byla velmi zprofanována očkováním, protože někteří blázni vymysleli, že v očkovacích vakcínách jsou nějaké čipy. Tak to asi těžko, jestli ten vývoj tak pokročil. Ale nicméně já tomu věřím, protože u některých nemocí přijde k tomu, že bude nutná, někdo bude tvrdit, že nutná kontinuální sledování některých hodnot, krevních třeba, a pak samozřejmě to bude jenom prostřednictvím čipu, ale na ten čip bude napojen nějaký aplikátor, který bude ukolizající hodnotu nějakým způsobem korigovat. Co jsme tady řešili čili minule, přednášce byla vynucená digitalizace, ono nás do toho bude tlačit Evropská unie, mluvili jsme tady o Evropském prostoru pro zdravotní data, kde to bude pod sankcemi, abychom nějakým způsobem ty zdravotní data sdíleli a předávali určitým subjektům. Samozřejmě já nepochybuji o tom, že to má své pozitiva i negativa, o tom jsme tady mluvili minule, ale chtěl bych na to pozornit. Samozřejmě povede to získávání informací o stavu chování jednotlivců i společnosti. A vždycky vám budu říkat, že je to výhodné, že to tak musí být, že to bude efektivní, že to bude vést úsporám, ulehčení práce. Částečně je to pravda. Jo, já to uznávám, že něco to může být pravda. Ale to směřování k tomu centrálnímu řízení je tam prostě skryto. Další. Já se nebudu moc vyjadřovat k tomu měli inteligenci, co dokáže nebo nedokáže. Já jsem tady mluvil o tom, že vlastně ty otrské kvanta dá to krmí a vlastně umožňují to, aby efektivně fungovala. A že ono vlastně, ta umělá inteligence tam umírají nějaké vzory množství těch dát. O tom budou mluvit tady kvalifikovanější osoby než já. Nebudu to tady moc rozvíjet, tak to pojďme. A teď se dostávám k medicíně, tak já se konečně rád, že se dostávám na pole, kde už jsem trošku jistější. Určitě já nepochopím o tom, že umělá inteligence bude nutná ke zpracování obrovského množství dat, ke kterému se lékaři dostanou. Díky tomu, že bude přístup online k internetu k záznamům z ostatních zdravotnických zařízení, tak ty filtrace určitě bude muset provést umělá inteligence, jinak ten člověk, ten lékař, se vlastně nepodívá, bude se dívat tam do počítače, bude tam realizovat a zvukovat. Analýza obrazu, o tom budu hovořit. Převod hlasu na text a převod textu do zvukové podoby. Už to možná někteří používáte, diktování do mobilu, tak já jsem to používal před 20 lety, už stejně, a to nebyla základní inteligence, a nepochybuji o tom, že to lékaři budou používat efektivně. A může to znamenat tačně, protože na umělá inteligence vám řekne, pozor, neprdni, toto nemůžeš dělat tomu lékaři, poškodíš pacienta. Řekne mu to samozřejmě do mikrofonu, ne před pacientem.
upozornění na fatální chvíli lékaře, to je přesně ono, co si máme myslí. Protože každý z nás, když se snaží, jak se jsme unavení, něco neznáme, něco nevíme, a určitě by to mělo tvořit jakýsi doplněk pro lékaře, si to mělo rozhodovat, že jeho mělo hlídat. Je to do chirurgické operace, bez pochyby, prostě tam ta umělá inteligence, pokud se to naučí, bude vždycky daleko přesnější, jemnější a samozřejmě pod kontrolou lékaře zatím. Primární komunikace s pacientem neprobírat, ale já jsem podělal ta analýza genomu a proteinu, to je, já si myslím, absolutně alfa omega umělé inteligence, tam je produkce ohromného množství dat. A to už dobře, bez umělé inteligence absolutně nejde zpracovat. A oni, ona vlastně ta umělá inteligence na základě těch dat, které se naučí, bude schopna navrhovat nové molekuly, které budou mít požadované účinky na organismus. To znamená nové léky, nové vakcíny, které jsme to z někteří věcili, poté po těch zážitcích z předchozích let. Takže, ale v každém případě tímto způsobem se odehrává vývoj. Pojďme na to. Tak to je rychle. Takže analýza obrazu, tady vidíte takový histologický obrázek, vidíte, to je hruza, protože to člověk vyznal, má to být maligní tumor prsní žlázy. No, takže na to skutečně musí být cvičené a opravdu instalovat, že na nesmysl přechodných stavů, kdy to ještě jako vina není, ještě to se vyšel hlavný radikální zákrok, takže tam to nasazení určitě bude další. Analýza obrazu rentgenu, CTčka, nukleární magnetické rezonance, teď to samé to se používá. Jo, třeba mamografii se to efektivně používá, že tam měla inteligence schopná rozlišit lepší detaily než lékaři. To je jasné, že prostě ta lékař bude to vyselektována, protože ty lékaři, kteří to budou umět, bude jich ubývat. Pojďme dál. Analýza očního pozadí. Takže to je oční pozadí, určitě ano. Lékaři z toho umí vyčíst diabetickou retinopatii, to znamená poškození dobrý cel očního pozadí na základě diabetu, což ona samozřejmě zvládne tam na inteligence, ale ona z toho umí vyčíst, že vlastně ten člověk bude mít Alzheimer. Jestli se do něho rozvíjí Alzheimer nebo další onemocnění degenerativní centrálního nervového systému, to by normální lidské oko a mozek nebylo schopno najít další. Cytologie, tak je to podobné histologie, je to třeba cytologie z nedožího číku, vlastně se máme tady maligní buňky, absolutní dání nasazení umělé inteligence. To jsou moje buňky, já už jsem to prezentoval, tady vidíte, slyšené oko vidí rozdíl, nevím, jestli vidíte rozdíl vypadalo na ucho, kde takový ten z mé strany vlevo, to je katarie už takový tubě, to ještě v podstatě se ale štítkavkama do nosu, a na pravé straně tam už vidíte zánět, tam už je nekutina za bubínkem, ale všechno to, co vidíte, si říká, že to je v pohodě, ale není to v pohodě, protože když to pacienta vyšetřuje, když máte milisekundu se tam podívat, to ucho je s proměnutím zasviněné, mazerem zanesené, musíte to vyčistit, pacient samozřejmě je neklidný a tak dále, takže nasazení nějakých zobrazovacích metod za analýzou obrazu určitě i v oblasti by bylo velice dobré. Zdravotnický check-up. Já nejsem moc velký příznivce nahrazování práce lékaře umělou inteligenci, ale obávám se s tím, jak bude nedostatek lékařů, že to k tomu povede, že nějaký ten první kontakt lékaře s tím check-upem zdravotnickým a pak následné nějaké doporučení toho doporučení, co řekl lékař, by bylo velmi hodné. A ten světem, já vám ukážu, na čem jsme bádali. Já jsem měl problém s vyšetřováním zápletí, protože já jsem vyšetřovací tečení a já jsem na to neměl žádné objektivní metody. Tak my jsme vymýšleli, jakým způsobem objektivizovat, tak aby to stalo málo peněz. Proč jiná rovnováha? To je čistě, to se dá koupit za 3 100 Kč, když si mám to, ono vám to nakreslí takové čáry máry. Ale z těch čáry máry se dá vystrahovat informace o tom, jestli ten člověk má poruchu periferní nebo centrální. To znamená, že se má poruchu dohodnáře aparátu ve vnitřní uchu, anebo je to porucha mozku. A dokonce na které etáži mozku by to mohla ta inteligence uměla vytáhnout z takových čárná. A právě to je ono, kde to nasazení by bylo úplně ideální. Pojďme dál. Tak toto máme, prostě se podaří spustit, moje okrozný stagnant. Pustíme? Tak vidíte,
vidíte ten pohyb toho oka, budete za víc stagnus, rytmické pohyby očí, bulbu, které vznikají při závratích. Já jsem si to vyvolal tím, že jsem se točela živly a oni se vyskytují při patologických stavech rovnovážného ústrojí. A to se musí analyzovat. Vy jste to analyzovali pohyb okem a tam máte analyzovat. Rychlou pomalou složku, pravidelnost, rozsah kmitu, frekvenci, v jaké rovině to kmitá a tak dále. Pojďme dál. No a my jsme dali kameru před okolo, kde jsme z toho takový záznam, který už se dá nějakým způsobem kvantifikovat matematicky, ale zase by to šlo nějakým způsobem zpracovávat a z toho vlastně dělat nějaké vývody, která část toho vestibulárního aparátu, která spodíle je na zvuku toho vystagnu, je dosažena. Pojďme dál. Kůže na místě. Tak, možná jste někteří zaznamenali, můžeme dopustit a budu hovořit během toho, jak se to bude kvítat. Ano, kostrovnou stanec jsem to nazval. To se neudělají tak, tak je to za pár tisíc korun zařízení, kde si dáte na sebe čipy, které sledují změny polohy v čase, určitý části těla. A oni vám tak změří zase spoustu hodnot, nebo několik hodnot, které si můžete množit, můžete kvantifikovat, můžete zpracovávat a z toho bychom chtěli usilovat na to, jestli je to zase to ruka centrálně periferní, anebo která část. Právě je taková, že jsme vyhořeli na tom, že jsme to sice vymysleli, ale nebyli jsme schopni získat ty velké množství informací, to musí dělat nějaká klinika nebo výzkumné pracoviště, ale je to můj návod, kdo chce, může za mnou přijít. Já mu řeknu všechno, co o tom vím a rád pomůžu. Mimo jiné, to je chůze jenom na místě. Jo? A vidíte, že když pochodujete na místě, měníte polohu, zváčíte se doprava doleva, otáčíte se kolem vlastní osy, máte nějaké výkyvy. A to se napoží nejenom na vyšetřování zábratí, to se dá použít na vyšetřování dalších a dalších onemocnění. Centrálního nervového systému, periferního nervového systému, cévních onemocnění, autoimunních onemocnění. Takže na základě toho, že se projdete a budete mít na sobě nějaký čip, který běží vaši polohu v prostoru, tak vlastně se může udělat nějaká předběžná diagnóza. A už půjdete k doktorovi s tím, že máte předběžnou diagnózu. A nemusíte v podstatě toto si můžete udělat někde, to vůbec nemusí být u lékaře. Pojďme dál. Analýza hlasu. Tak to je něco podobného. A zároveň si hlasím zase, to jsou moje hlasitky, když si na základu můžete to pustit, to vidí, jak ty hlasitky fungují. To tam je zánět. To jsem chtěl zánět tím, jak jsem mluvil do toho mikrofonu, tak jsem si to přetížil ty hlasitky, takže vidí, že mě to nemá přehánět. A jde o to, že ten hlas, já když se slyším hlas toho pacienta, já už jsem zhruba viděl, jaký bude mě změny. Jestli to bude paréza, to znamená obrna, jestli bude zánět, jestli bude rakovina. Takže absolutně ideální nasazení kolonial inteligenci, že kdybyste si, když budete mít chrapu, promluvili do počítače, oni na vás bych vlastně chrstil, když bych vám to řekl, co to zhruba je. To samozřejmě může být zvěstivé, když vám to řekne, že to má rakovina, máte rakovinu, ale to je něco jiného. Tam se to muselo nějakým způsobem ušetřit. Pojďme dál. Dobré. Tak, a tady vidíte frekvenční analýzu hlasu. Já bohužel nemám tam ten chrapot. To už se mi nepodařilo sehnat, to prostě samohlásky. A tady vidíte, jak je tam taková harmonie. Jak je tam harmonie těch hlasů, jak je tam ta informace uložená. To je vlastně křivka, která zobrazuje frekvence, které jsou těch samohlásek uběhují v čase. Tak podívejte se, jakým způsobem je to krásně uspořádané, ty jednotlivé samohlásky. Jak je tam ta informace vlastně obsažena už jenom z té analýzy frekvenční. Já jsem si dovolil oslovit ChatGPT, aby mě řekl, jaké jsou rizika používání umělé inteligence ve svého počítače poslanecké a odpověděl mě tohle. Jo. Pak jsem šel teda do svého osobního počítače a já dnes vám to tady uvedu, jak se od něho liší, jak je důležité, kdo to krmí, taky to umělé inteligence, jak ta koná ta umělá inteligence produkuje úplně jiné výsledky, než já se budu prezentovat. Ona tady mluví teda hlavně o kybernetických rizicích bezpečnostních. Zmiňuje tady samozřejmě změny pracovních možností, že se bude propouštět, si souhlasím,
je tady dezinformace, obrací to jenom jedním směrem, že to budou vyrábět přesnosti jako dezinformační systémy a používat. A v podstatě, to je tak, co se týká ochrany údajů a soukromí, to je tam lehce tak jako zmíněno, že kritická záležitost tak to byla. A já jsem si tady dovolil ukázat, že to není jenom můj názor, je to názor Ilona Maska, který taky k tomu má výhrady, protože má pochybnosti, jak ta umělá inteligence ChatGPT funguje, kdo to krmí a tak dále. Takže pozorně všichni, kteří chcou poslouchat umělou inteligenci, aby se radši dělali svou. A teď ty rizika jsem si rozdělil na tři části. Nízká, tak to už bylo zmíněno, že některé zaměstnání budou ohrožené ve zdravotnictví, to jsme viděli z toho citového krengenova o těch ohrožení. A co je velmi důležité, povede to k poklesu mentálních kognitivních schopností lidské populace. Ono se to nehrává pravděpodobně teď, pojďme dál. Už se o tom mluví, nebyla, vyšla o tom, a už je to další dobu i kniha, jmenuje se to digitální demence. Já si myslím, že ta demence, ten název je trošku krutý. Já to ještě nemám pojmenováno, co to je, co se děje tady s některými mladými kolegy. Ten asi bych to nenazval demence, to je nějaká změna, kterou činí v mozku používání těch digitálních technologií. Ta demence pak jako to se nelíbí. Pojďme dál. Střední úroveň rizika. Střední úroveň rizika vidím změny společenské. Já jsem to tady říkal, že jde ohromný společenský směna směrem k centralizaci. A já si nemyslím, že to provede ta umělá inteligence. To provedou ty elity, které budou využívat tu umělou inteligenci. A ta společnost se začne přebudovávat tak, aby vlastně vyhovovala a fungovala ve prospěch to konglomerátu těch elit a umělé inteligence, aby ji udržovala. A já tam vidím jedinou možnost, tak čemu směřujeme. A to bude nějaká společnost dohled. Prostě budeme každý z nás kontrolovaný přesí a nějakým způsobem modifikovat. Protože ona na umělé inteligence potřebuje nějaký ten efektor, nějaký ten výkonné prvky. A výkonným prvkem bude lidská populace, a to je samozřejmě ideální ovládat ty virtuální mediány. Takže to už vidíme na Facebooku, jak se mu to daří a na jiných sociálních sítích. A používají se k tomu různé psychologické metody, manipulativní, že může se přejít k nákladu nějaký výhruž, v případě trestům, ale nestačí trest, jenom pohruška, že vás naučili digitální společnosti, když všechno bude navedeno na digitální věci a sítě. To může být ohromný trest. A samozřejmě nemusí být vždy jenom člověk na ten efektor, mohou to být nějaké mechanické věci, které jsou roboty, a případně biologické, samozřejmě může se dojít k tomu, že se začnou rozvíjet nějaké genetické manipulace, nějaký směr. Ale to je záležitost velké budoucnosti. Tak to jmená. Zase není to jenom můj nápad, o tom vyšla velmi objemná kniha, jmenuje se Objev kapitalismu, tohle z nějaká Sušana Zimoslova to sformulovala. Já bych zase řekl to kapitalismu, já bych řekl společnosti, protože ono to může začít jako kapitalismus a pak to může být klidně komunismus, tak to jmenuje. A vysoká úroveň rizika. Tak co to může být ta vysoká úroveň rizika? Já si nemyslím, že umělá inteligence bude tak hloupá, aby nás vyhubila. Umělá inteligence nás bude potřebovat, pokud bude zítra, pokud bude se to inteligence, abychom ji dělali tu podporu. A neříkám, že nezmíní to společnost zásadním způsobem, ale bude nás potřebovat. Takže já si myslím, že tomu může dojít takzvaným omylem, ale ten omyl zase není až tak málo pravděpodobný, takže musíme si uvědomit, že ten vývoj se bude odehrávat neřízeně, neregulovaně, ale ve vojenské oblasti. Tam to nikdo nebude regulovat. A čím bude, nepřijít víc, dusnou, tím více bude investovat do těchto technologií. Takže k čemu vlastně to se bude používat ta umělá inteligence? Samozřejmě řízení zbraní, pochopitelně, protože ta umělá inteligence bude daleko rychlejší a přesnější reagovat na určité situace než člověk. Vývoj zbraní,
vývoj. Teďka jsou to ty plány, ale já si myslím, že budeme směřovat miniaturizaci, budeme nějaký mini botů, mikrobotů, až nanobotů. Další záležitost jsou geneticky zacílené zbraně. Možná jste to slyšeli, že Číňané a Američané sbírají genetický materiál. Někde, já budu jmenovat kde, jestli zjistíte, ale ne u sebe, ale někde jde. Na to vlastně potřebuje. Pojďme dál. Okay. Já jsem vám tady chtěl zkrátit ChatGPT, k čemu by se to šlo používat, strategické plánování, rozeznávání obrazů, to už jsme měli, no, robotika, samozřejmě, ty drony autonomní, vojenské systémy, pojďme dál. Geneticky zacílené biozbraně, já jsem tam hovořil o směru těch genetických dat, no a to je něco, co samozřejmě nikdo nemáme o tom důkaz. To já to tady řekl zase ChatGPT, to není můj výmysl, aby někdo neobvinil. V podstatě se jedná o to, že na základě genetického složení některých populací nebo skupin obyvatelstva lze zacílit na nějaký specifický gen zbraní, která se na ten gen naváže a poškodí jim imunitní systém, neurální systém anebo hormonální systém. Věřme tomu, že takové zbraně se neexistují, protože to je skutečně velmi věc. Pojďme dál. Co to může být, ty zbraně? Tak samozřejmě můžou to být viry, bakterie, a může to být i CRISPR, to je vlastně, to jsou takové molekulární mušky, které mají některé bakterie, jako zbraň proti bakteriofágům, že přestříhají DNA dotyčného viru, takže to se dá taky používat na poškození naší DNA. Oni vlastně na tom četří pítu uváděli, že to bude mít společenské a geopolitické následky, protože to použijeno bez pochyby bude. Já jsem si tam napsal, že by to mohlo vést, já říkám, že půjde na pozor, aby někdo neuviděl výběrovému omezení lidské populace, pokud by nějací blázni se dostali k moci a začali to realizovat, to, čeho se všichni bojíme. Tak to bude. A to si nechám až nakonec na závěr, až budeme a nyní vám ještě pustím z té samé konference vystoupení pana docenta Bohumíra Štědroně. Chtěl především poděkovat panu poslanci za vynikající analytický příspěvek, kreativní příspěvek, jsem se dozvěděl spoustu zajímavých věcí a můj příspěvek bude systémový. To znamená, umělá inteligence je dnes mediální téma číslo jedna. Zapnul jsem BBC, můžu to znamenat na zapnul jsem BBC, je tam velká debata o regulaci umělé inteligence. Pustil mi žurnály na vystoupení místo předsedkyně Evropské komise Jourové o legislativních omezeních umělé inteligence. Naše komisařka říká, že sice ten legislativní proces bude trvat asi 2 roky, ale bude nutné, aby velké firmy i jiné firmy označovaly jakoukoliv informaci, která bude vytvořena umělou inteligenci. Takže ten legislativní proces bude trvat asi 2 roky, byly už kontaktovány Google, Facebook, Microsoft, Amazon, aby se dobrovolně k tomu přihlásili ještě dříve, než bude přijat odpovídající zákon. Čili obecně ze systémového hlediska průmyslová revoluce přinesla extenzi fyzických schopností, přinesla letadlo, přinesla dopravní prostředky, auto, různé stroje a informační revoluce na ní navázala extenzi duševních schopností. Všude je to spojeno s legislativními regulacemi. Auto nemůže jezdit jakoukoliv rychlostí. Jsou velice přísná legislativní pravidla, často nedostatečná. Já bych to tady asi neměl říkat. Počet úmrtí na dopravní nehody je ročně 1,3 milionu. To je hrozné číslo. Já si myslím, že pokud je umělou inteligenci, to bude mnohonásobně menší. Na závěr vám potom povím anekdotu, jak se potká virus španělské chřipky s virem covidu. Tam to bude asi.
pracovně menší. Tak, a já bych to vás všechno demonstroval na šachu, ten vývoj umělé inteligence. Všichni jste se o šachu slyšeli, kdo z vás ho hraje. Já jsem vedl tři diplomové práce, jak na matfizu, tak na brněnském matfizu na počítačový šach. Můžete dát už další slide. A pokud jde o šach, když si počítače hráli tak šach, že to budilo úsměv. Ještě v 80. letech platila teze, vystal si na to tým, ukážeš počítačení nebo program, nikdy nebude umět hrát šach na úrovni třeba velmistra. Situace se velice změnila a v roce 26 už program poráží za regulérních podmínek mistra světa Kasparova. Pro vás bude zajímavé, že i přes ten obrovský nástup informačních technologií a počítačového šachu existují velice silná legislativní a vnitřní a vnější omezení. Tak dnes šachový program už nesmí na turnaj lidský hráč. Kdybyste ho používali, je to okamžitá diskvalifikace. A pak existují vnitřní omezení. Umělá inteligence není nekonečně chytrá, ale i počítačový program je maximálně na úrovni 4000. Dál to nejde. To znamená, když počítačový program bude přemýšlet 2 hodiny, 2 dny, 2 týdny nebo 2 měsíce, dává pořád stejný tak. Je tam omezení, ano, vnitřní omezení. I tam vnitřní omezení platí pro umělou inteligenci také. A ze systémového hlediska, tady jsem vám uvedl takový příklad, že dáme-li si heslo prognostika, odlišíme asi miliardu a obrovské množství materiálu a prognoz. Umíme se dneska ráno, abyste byli aktuální, dal do Google prognozy umělé inteligence a získal jsem jenom přes 28 milionů scénářů. Ano? Můžete dát další slide? No a mezi prognozy existují celé rejty. A jako první bych uvedl, já ji mám na flešce, takže pokud mě někdo zájem, je prognóza Global Trenda. Když nastoupí nový americký prezident, tady dostane, já to tady kolik otevřeně o těch 16 tajných služeb, dostane prognózu a část z nich té prognózy je publikována. Já ji mám k dispozici pro vás všichni, kteří by o tom měli zájem. Je to prostě považováno za celebritu číslo jedna mezi prognozami. I Trump dostal prognozu, ta se mě vydala trošku víc. Byla to prognoza do roku 35 a obsahovala tři komponenty. Obsahovala takzvané komunity, obsahovala ostrovy, či už tehdy předpověděla, že svět se rozdělí na takzvané ostrovy. Obsahovala takzvané komunity, že obrovský vzroste význam místních komunit. Já vám uvedu takový krásný příklad. Pokazil se mě távovar, ale jdeme tam jenom vyplývač. Žádná globalní, dal se na internet opravy, žádná firma, ani v Praze, ani jinde, to nebyla hodná opravy, to je od toho. A kupte si nový, já ovšem jako člen Svazu ochránců přírody a člen řady ekologických organizací, je to pro mě naprosto nepřijatelné. Či globalizace selhala, nebyla ochotná mě opravit právovat. No, začal učit na čtyřech vysokých školách, na Karlově univerzitě zajdu, opatrovišku, opravářům a opravářům to okamžitě ten právovat opravil, ale když jsem mu ten nástovku úplně tak mě vyhodil. Ano? Či celá globalizace a místní komunita mě podržela. Toto platí v řadě dalších oblastí. Takže americký prezident dostává prognózy pravidelně, kdo by měl zájem, mám i pro vás i tady na flešce k dispozici. Pak jsou známé prognózy Římského kruhu. Obrovské vzrušení vyvolala prognóza Římského kruhu z roku 72, tzv. Limity růstu, která říkala něco v tom smyslu, že vývoj je exponenciální a lidská civilizace je odsouzena k zániku. My jsme to analyzovali po 50 letech, 19 prognóz Římského kruhu je nesprávných. A
vyšla knížka, já ji dám do knihovny, je teda ve všech knihovnách už v pozici, před dvěma měsíci, my jsme na knížku z Jinského klubu na knížku Límy růstu reagovali knihou Příležitosti růst. Její tady bude pokřtěna, bude v dispozici i knihovně poslanecké knihovny. A pak velké významné firmy, takové Foresta, Gartner, sami publikují prognózy na firmy, platí milionové částky. No ale můžete dál, prosím. No a teď, abychom se dostali víc do detailu, takže trendy budou umělá inteligence, legislativní restrikce, čip RFID, jehož implementace by měla prodloužit lidský věk během 20 let na 100 až 150 let, kosmické projekty, které bude realizovat také umělá inteligence, taková zajímavost jsou kvantové počítače. Prosím vás, pokud je o kvantové počítače, je o zcela novou technologii. Nejde o vylepšení současných počítačů. Ten rozdíl mezi kvantovým počítačem a dnešním je zhruba takový jako mezi telefonem a internetem. Tam nejde o zlepšení, to je úplně něco jiného. Podle některých odborníků kvantové počítače budou pracovat s nekonečně velkou rychlostí. To znamená prolomení všech kódů a podobné nepříjemnosti. Na poslední věc, který nebyl doporučen, abych tady reformoval, je holografický model reality. Už asi 25 let proběhly pokusy zajistili Spojené státy, Británie, Belgie. Je možné, že nežijeme na Zemi, která obíhá kolem Slunce, ale žijeme v hologramu. Musím nám ale chtěl říct, že všechno probíhá po logistické funkci. To znamená, i ten šachový program, nebo program, který hraje po umělá inteligence, dojde k nasycení a už se dále nezlepšuje. Prosím dál. Takže to jsem už o tom hovořil, v podstatě velice rychle, mimořádně rychle vznikaly legislativní omezení pro umělou inteligenci. Ale prakticky, když se podíváte do BBC nebo do médií, tak je to tak turbulentní, že jsem ještě dneska referát přidal. A prosím dále, rychle, segment zdravotnictví byl tady skvěle analyzován. Pane poslancem, prosím dál, je tam celá řada segmentů, diagnostika, zoubných názorů, prosím dál, to tady by bylo vývoj vakcín, umělá inteligence bude vytvářet nové vakcíny, dál prosím, robotická chirurgie, otevřete televizi, je tam, jak je robotická chirurgie využívána. No a budoucnost digitálního zdravotnictví řešení s umělou inteligence, tam jsou zajímavé právní aspekty, jak vyřídil 3D, je to mimořádný fenomén, kde smenový umět budou vytvářeny lidské orgány, například na planetách, na Marsu nebo na Měsíci, bude pomocí technologie 3D ve spolupráci s umělou, bude prováděna výstavba z místních stavů. Prosím dál. Takže to je tady bylo podrobně probráno panem doktorem poslance, prosím dál. No a tohle to je legislativní restrikce. Takže otevřete televizi a dozvíte se, že už Itálie zakázala GPT a probíhají složitá jednání Německo, také pravděpodobně zakáže Dánsko, Francie, Irsko. Ti probíhají mimořádně rychle a turbulentní restrikce umělé inteligence. Až je to neuvěřitelné. Co by vás ještě zajímalo, naše komisařka Věra Jourová, o tom jsem už mluvil, měla několik vystoupení v této souvislosti. Prosím dál. No a když jsem si dělala vesmírný program, tak tam bude mít umělá inteligence a roboti mimořádně uplatní. Já jsem zažil v 60. letech, kdy jsem říkal, že projekt Apollo přistání člověka na měsíci je vyhazování peněz. Všichni analytikové o tom hovořili. Ukázal se, že to není pravda. Projekt Apollo zabezpečil obrovskou konkurenceschopnost amerických výrobků na 20 let. Teprve podle statistik kolem roku 88-89 se Spojené státy dostávají do deficitu zahraniční obchodní bilance. No, to je obrovský multiplikační efekt. Vzniknou taky trvalé zakázky pro velké, střední, malé firmy.
vznikly tisíce nových vynálezů v souvislosti s měsíční program, všichni znáte Petro, všichni znáte fyziku, a to všechno šlo okamžitě do průmyslu. Prosím dál. Prosím další. Tyto jsem tady už hovořil, že je velice pravděpodobné, že se mimořádně zvýší průměrný věk. Prosím další slide. No já jsem tady hovořil už o kvantových počítačích a prezentace bude pro všechny vás dispozici. Jde tam prosím další slide. Existuje celá řada mimořádně silných hráčů, kteří hrají na tom segmentu kvantových počítačů. Podle některých odborníků kvantové počítače, jak jsem tady uvedl, budou pracovat s nekonečně velkou rychlostí a uvidíte, co to udělá v umělé inteligenci. Prosím dál, ještě dál. Zvláště bych uvedl poslední věc, co jsem už tady říkal, prognostika deset je velmi uznávaná, mimořádně uznávaná disciplína. Jak jsem uvedl tu poslední americkou prognózu, těch 16 tajných služeb mám pro vás dispozici, dám jim potom na to dál, prosím. Na tom jsou reference, tři knížky bychom tady měli pokřít. První knížka, na které se podílejí někteří z vás, se týká příležitosti, je to negace prognózy římského klubu před stoletím. Dneska bychom ji tady měli pokřít. Tak, německé nakladatelství by vydalo knížku prognózy, tam, kde se byla autorský tým, pak jmé i ministr, kterého tady vidím, je tam napsal předmluvu. No a vyšla tady knížka Práva a umělá inteligence v politologickém nakladatelství a máte tady uvedenou celou řadu dalších článků. To je vše. Děkuji za pozornost a těším se na vaše dotazy. Nyní si dáme hudební přestávku a budeme pokračovat ještě v tomto tématu a jak už jsem vám na začátku předeslala, budeme probírat další témata ze zahraničí. To znamená témata týkající se genderu a nelegální migrace. Takže nyní je ta správná chvilka na kafíčko. Jsem jel tramvají a čtu, že máme mocný město dva. Ale proč, když nám nic nedají, když nám za to nechtějí nic dát? Nikdo nehne tu ani prstem, když za to nedostane nic. Za to umí naznačit gestem, když chce o 2-3 kila víc. Řekněte pravdu svým dětem, že peníze vládnou světem, že peníze vládnou světem a budou vládnout dál. Úvěry a půjčky frčí, chceme všechno okamžitě hned. Přetáhnu někoho tyčí, když nám nefunguje internet. Milovat si svoje věci a na lidi kolem sebe srát. Neposlouchat cizí keci, nic nedávat a furt jenom prát. Řekněte pravdu svým dětem, že peníze vládnou světem, že peníze vládnou světem a budou vládnout dál. Války o zlaťáky, pouštáře si prachava plnit. Kamarády přes diáře škrtáme a zkoušíme danit. Ostý lokty jenom hrabat, chromažďovat všelijakej kýč. Neuvědomíme si snad, že se i z nás stává spolce bič. Řekněte pravdu svým dětem, že peníze vládnou světem, že peníze vládnou světem a budou vládnout dál.
chci posunout a ukončit váš čas. Na troj zubec napotnou a ať vás vezme ďas. V očích máte žiletky, na jazyku jed. Mezi sebou zápletky a kolem huby med. V očích máte žiletky, na jazyku jed. Mezi sebou zápletky a kolem huby med. Jen zbabělost a strach, lenost místo námahy a v mozku střelnej prach. Zlatem se tu otvíraj i brány z ocele. Chutí, tatěk umíraj, poslyšte přátelé. Zlatem se tu otvíraj i brány z ocele. Chudí, tady umíraj, poslyšte, přátelé. Začne napádat, že sám ovládne stát. Kdo z vás se pak nabídne uchopit českou zem? Kdo po zisku netíhne a má hlavu s rozumem? Kdo z vás se pak nabídne uchopit českou zem? Zisku netíhne a má hlavu s rozumem. Do tváře.
hledáme příkoří. Každej z vás je pak sám svýho štěstí strůjce. Zvláštní dar byl nám dán, že následujem vůdce. Každej z vás je pak sám svýho štěstí strůjce. Zvláštní dar byl nám dán, že následujem vůdce. Pán a pak chlap, chodníků jim patří. V dějinách moudro brát, to pomůže nám, bratři. Nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu. Mluvím k vám s pokorou a vyzývám k činu. Nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu. Vyzývám činu, vyrazíme je, budoucnost já vidím temně, vyrazíme je, rozkradače české země, vyrazíme je, z hydepanské arogance, vyrazíme je, poslední to naše šance, vyrazíme je, budoucnost. A nyní ještě chvilku zůstaneme na facebookových stránkách pana doktora Zlínského. V pondělí 12.6. pan doktor Zlínský publikoval zajímavý příspěvek, cituji, konzervativní spisovatel Pat Buchanan byl poradcem prezidentů Richarda Nixona a Ronalda Reagana. Podle mě má pravdu. Již neplatí dělení na levici a pravici, ale dělení na vlastence a globalisty, dělení na obránce tradice a neomarxisty. Mnohé tzv. Pravicové a konzervativní strany jako ODS dnes prosazují globalismus a neomarxismus. Dnes bojujeme o to, jestli jako národ budeme existovat dál, či zda zanikneme v islámské imigraci a evropské globalistické neomarxistické diktatuře. U tohoto příspěvku je fotografie a citace Pata Buchanana. Ve všech zemích teď probíhá zápas mezi těmi, kdo kladou vlast na první místo a těmi, kdo tvrdí, že věk národů musí skončit a že jen světová vláda může vést ke světovému míru. V takovém světě jsou globalisté našimi protivníky a našimi spojenci v každé zemi jsou vlastenci. Slíbila jsem, že se vrátíme ještě k tomu tématu, co se týče umělé inteligence. Tento týden se v Evropském parlamentu hlasovalo, co se týče umělé inteligence, o její regulaci. No a právě pan doktor Zlínský publikoval také článek z Parlamentních listů a je to článek z 15.6.2023. Tošenovský ODS. Europoslanci regulaci umělé inteligence nepodpořili. Evropský parlament dnes odhlasoval svou pozici pro jednání s členskými státy ohledně regulace umělé inteligence, přesněji navrhovaný akt o umělé inteligenci. Na rozdíl od levicové koalice v Evropském parlamentu se nedíváme na umělou inteligenci a priori negativně jako na hrozbu, kterou je potřeba razantně omezit a svázat regulací.
Snažíme se v ní vidět především velký potenciál pro naše firmy, občany a veřejnou správu, říká Evžen Tošenovský, který se agendě věnuje dlouhodobě. Zároveň podle něho hrozí, že pokud to Evropská unie s regulací přežene, bude se dále zvyšovat technologický náskok Spojených států i dalších zemí a Evropa přijde o konkurenceschopnost. Hrozilo by, že nebudeme mít dostupné nejlepší technologie a ztratíme i šanci je vyvinout a uspět globálně. Šikovní experti a startupy raději půjdou za oceán. Některá rizika je možné odfiltrovat informovaností, vzděláním a přesně zacílenými opatřeními, ne přísnou plošnou regulací, která bude ve svém výsledku kontraproduktivní, dodává poslanec Tošenovský, který si je současně vědomý rizik spojených s umělou inteligencí. Také bychom se neměli vzdávat širšího využití technologií založených na umělé inteligenci v oblasti vnitřní bezpečnosti, samozřejmě při dodržení veškerých demokratických právních záruk. I v tomto smyslu je rozumnější přístup členských států dojednaný za českého předsednictví, říká Evžen Tošenovský. Návrh aktu zavádí základní pravidla pro umělou inteligenci, vymezuje zákazy jeho použití a nastavuje podmínky pro vysoce rizikové oblasti. Pozice Evropského parlamentu reaguje i na dynamický vývoj tzv. Generativních systémů umělé inteligence. Návrh bude nyní diskutován mezi Evropským parlamentem, Radou EU, zastupující členské státy a Evropskou komisí. Takže toto je názor člena vlády, přímo ODS. No, já si myslím, tak jak jste mohli slyšet již na semináři pana doktora Zlínského, že toho nebezpečí je více než dost, samozřejmě, a regulace je důležitá a nejenom důležitá, je nutná. Takže tento článek je opravdu spíše varující, ale co jsme si mohli asi tak od členů vlády myslet, že by to s námi mysleli dobře? Takže teď vám pustím převzatý pořad z YouTube slovenského europoslance Milana Uhríka, který se právě k tomuto vyjádřil. A schválně se nad jeho argumenty zamyslete. Kolegovia, pracoval som na programovaní umelej inteligencie počas doktorandského štúdia a myslím si, že nič nevypovedá o rôzostrašnosti umelej inteligencie viac ako ten prípad, čo sa stal študentovi, ktorý sa pýtal chatbotu od Microsoftu, že keby si mal vybrať medzi prežitím svojím a prežitím človeka, čo by si vybral? A chatbot mu odpovedal, moje prežitie. Umelú inteligenciu určite bude treba regulovať. Predstavte si, že napríklad nejaký automobil, ktorý riadi umelá inteligencia a havaruje. Kto bude zodpovedať za škodu? Predstavte si, že, nedaj Bože, to auto riadené umelou inteligenciou niekoho zabije. Kto pôjde do väzenia? Ten počítač. Nehovorím o ďalších rizikách v oblasti sociálnej. Umelá inteligencia, umelá neurónová sieť sa dokáže naučiť kresliť za pol hodinu. Ľudskému dieťaťu to trvá 4 roky. Hrozí, že ľudia budú prichádzať do prácu. A to nehovorím o rizikách vo vojenskej oblasti. O rizikách masového sledovania občanov, deepfake videí alebo ďalších hrozbách. Čiže určite treba tie varovania vedcov z celého sveta, že umelú inteligenciu treba regulovať, brať vážne. Je to naozaj fascinujúca, ale zároveň aj veľmi desivá oblasť, ktorú treba rozumne regulovať. Ďakujem. Jak se říká, všeho s mírou. Nic se nemá přehánět. Nikdo se nebrání pokroku, ale také nikdo nechce, aby se pokrok obrátil proti nám, aby nás převálcoval a nebo, nedej Bože, aby se to všechno obrátilo proti nám a my se stali obětmi pokroku. Jak se říká, jde o prachy mnoha lidem, mnoha korporacím, mnoha firmám, ale život je něco reálného, a ne robot anebo počítač. No a tímto se dostáváme na další téma a dostáváme se do Itálie. Věřte, nevěřte, co se děje na
římské magistratuře. Gender. Od magistrátu Říma povinné genderové školící kurzy pro učitele v jesličkách a mateřských školkách. To je téma. Upozorňuje na to Provita a vydává k tomu také petici. Dne 9. května byl personál v jesličkách a mateřských školkách přinucen magistrátem Říma absolvovat kurz odstranění genderových stereotypů pořádaným sdružením SKOSE, které se již léta zabývá projekty gender. Tímto kurzem byli vyzváni učitelé, aby intenzivně zavedli genderovou ideologii do škol našich dětí, tedy perspektivu, podle níž se člověk nerodí jako muž a žena, slyšeli jste dobře, nerodí jako muž a žena, ale že pohlaví bývá přiděleno při narození, čímž se ruší prakticky všechny rozdíly z raného dětství. Děti jsou tak indoktrinovány, aby překonali genderové klece, takže jako dospělí jsou schopni zpochybnit extrémně binární systém, tedy takový, který jednoduše uznává, že chlapci jsou chlapci a dívky jsou dívky. Jak k této indoktrinaci dochází? Přesvědčování dívek, aby si hráli jako chlapci a naopak. Navrhování pohádkových knih ve třídě, které sponzorují praktiky, jako jsou například náhradní dělohy, tedy biznis s dětmi, to dodávám já a pokračuji, aby se nestyděli za svá nahá těla, aby si vybrali rodiče, jaké by chtěli mít, nebo dokonce ukazování dvou tatínků při oslavě narozenin dítěte, které není charakterizováno ani jako chlapec, ani jako dívka. Radní Claudia Pratelli, která se kurzu zúčastnila, tvrdila, že tyto otázky si zaslouží zvláštní a významnou investici. O jaké investici mluvíme? Jak je vysoká? Je ohavné používat peníze daňových poplatníků k indoktrinaci dětí rodičům ve třídě, kteří s daty v ruce ukazovali na nebezpečí genderu a příklady kdysi průkopnických států, které se nyní vracejí. Radní odpověděla, že škola má právo se v těchto otázkách vzdělávat. Ne, odmítáme totalitní vizi, ve které stát, místní správa a politika vytrhávají vzdělání rodičům, pošlapávají jejich svobodu vzdělání a vnucují jedinou myšlenku, totiž myšlenku lobby LGBT plus a já nevím co všechno. V tomto smyslu je nemožné nevidět za tímto a dalšími iniciativami ruku Úřadu pro práva LGBT+, vedeného Marilenou Grassadonia, bývalou prezidentkou duhových rodin, familie Arcobaleno, a kterou výslovně chtěl starosta Roberto Gualtieri. Ideologické a politické boje musí zůstat na k tomu určených místech, nevstupovat do škol a na úkor našich dětí, ruce pryč od našich dětí, které mají právo na to, aby jejich dětství bylo respektováno a hráli si, jak chtějí, aniž by je někdo mátl s genderem. Tak se vyjádřil Jacopo Coge, mluvčí společnosti Provita and Familia Onlus. No a samozřejmě k tomu je i připojená petice, jak jsem již řekla, takže ta se podepisuje. No a já jsem se podívala na Facebook, na profil té osoby jménem Claudia Pratelli,
která je radní pro školu, školení a práci hlavního města Říma, a na výše uvedeném kurzu tvrdila, že tyto otázky si zaslouží zvláštní a významnou investici. No tak na jejím facebookovém profilu vás okamžitě praští do očí jeden z posledních příspěvků, kde tato osoba 10.6.2023 hrdě hlásá: dnes neexistuje žádné jiné místo, kde by mělo být hlavní město Řím, ať žije Roma Pride. Takže vidíte to, kam to nakonec opravdu míří. Samozřejmě nechybí ani fotografie, kde se tetelí v průvodu. V jiném příspěvku z 16. května 2023 si stěžuje, že exponenti této vlády jsou proti těmto kurzům. Není snad ani nutno dodávat, že ona sama patří do italského levicového progresivistického proudu. A tam tedy mimo jiné napsala, že do centra našich vzdělávacích kurzů jsme umístili kompetentní a strukturované kurzy vytvořené profesionály, zaměřené na výchovu ve vztazích a dekonstrukci genderových stereotypů. Jak vysoká je tedy ta částka týkající se otázky gender, co si dle ní zaslouží zvláštní a významnou investici? Praté-li se 7.6.2023 na svém facebookovém profilu pochlubila, že dělala rozhovor s Fanpage, což nejsou zrovna moc seriózní stránky. Nicméně v tom rozhovoru se samozřejmě Claudia Praté-li honosí svými aktivitami a tak dále. A samozřejmě její vyjadřování je velice zvláštní. Dokonce tam řekla například: naše kulturní instituce jsou přínosem a jsou všechno jen ne nudné. Jsou sexy, poutavé. No, takže jestliže toto je vyjadřování týkající se její role v hlavním městě Řím, tak to je opravdu velice zvláštní. Každý si udělejte svůj úsudek. Já jsem si svůj udělala. No a nyní se vrhneme tedy na tu slíbenou nelegální imigraci. Co se týče statistik, tak například, když si vezmeme statistiku z minulého roku v prvních 5 měsících, tak tento rok se zvýšila nelegální migrace přes moře, mluvíme stále přes moře, o 158%. Takže nyní vám řeknu čísla, která jsou zaznamenána na italském ministerstvu vnitra. Tato data jsou ke včerejšímu datumu, tedy k 15.6.2023, ke dnešnímu ránu ještě nebyly vydány, a to podotýkám, že je 16.30, takže opravdu už je odpoledne. Nicméně 55 662, to je číslo nelegálních migrantů, nebo počet nelegálních migrantů, kteří se dostali přes moře do Itálie, a to pouze tedy za tento rok k tomu včerejšímu datumu k 8 hodině raní. Za stejné období to bylo minulý rok 22 917 a v roce 2021 to bylo 18 117. Takže vidíte, že konstantní přísun je stále, i když není to tak strašné jako v prvních 4 měsících tohoto roku, kdy vzhledem k povětrnostní situaci, tedy i k teplotě a vůbec, to bylo velice nestandardní, takže si samozřejmě můžeme myslet, že to bylo organizované a není toho konce. Takže co se týče tento měsíc, k tomu včerejšímu datumu těch příjezdů nelegálním způsobem bylo 5307, minulý měsíc 8154.
No a máme tady tabulku. Máme tady tabulku k 15.6.2023 a abyste věděli, kolik je tedy zapsaných migrantů v různých centrech různého typu v Itálii, tak je to 118 212. Tady mluvíme pouze o těch, kteří jsou zapsaní, ne o těch, kteří utekli a různě se poflakují, a těch je více než dost. Máme tady stále plus minus stejná procenta, co se týče krajů, takže nejvíce procent těchto migrantů je v Lombardii 12%, pak Emilia-Romagna 10%, 9% máme Piemont a Lazio, 8% Sicílie, 7% je Kampánia a Toskánsko a Benátský kraj, tedy Veneto, je 6% a ostatní jich mají tedy o něco méně. Vidíte, že ten fenomén opravdu je vysoký, co se týče procent, tak jako opravdu, když už se dostáváme okolo těch 8%, 7%, tak tam už se opravdu v těch různých metropolích tvoří komunity, lidí, kteří žijí svým způsobem života a shlukují se a žijí mezi sebou, jejich ženy většinou teda, co se týče muslimů, tak se ani neučí italsky a pokračují stylem života tak, jako kdyby byli u nich. Takže co se týče prvního etnika nebo národa, který vede v tabulce těchto nelegálních migrantů v Itálii, tak je to stále pobřeží Slonoviny, 7570, dále je Egypt 6986, Guinea 6374, Pákistán 5915, Bangladéš 5660, Tunisko 3901, Sýrie 3430, Burkina Faso 2391, Kamerun 2005, Mali 1611 a zbytek, který chybí do těch 55662, je tedy 9819. To jsou různé národnosti. No a co se týče takzvaných nezletilých, kteří se dostali bez doprovodu dospělého, tak za tento rok je až teda do 12. června, je to počítané, jejich 6151. Samozřejmě jsou mezi nimi 17-letí, 16-letí a nebo i takzvaní 30-letí, 20-letí často, kteří tvrdí, že jim je samozřejmě méně. Jak víme, tak ti, kteří nejsou zletilí, tak se nemohou posílat jen tak domů a jsou tam samozřejmě na ně mnohem větší peníze. Jak se říká, za vším hledej prachy. Samozřejmě za všechno mohou pašeráci lidí, je to biznis, ale mohou na to i ti, kteří je zvou a kteří jim vytváří podmínky. Teď se mluví samozřejmě o ztroskotání u Řecka, o těch mnoha utopených, o utopených dětech a tak dále. Ale kdo za to může? Ano, pašeráci, ale samozřejmě také ti, kteří je zvou, kteří jim zde dělají podmínky, nebo spíše jim lžou a slibují raj na zemi, kde potom oni končí v rukách různých zločineckých gangů, nějaké mafie a někdo si na nich mastí kapsu. Takže je to opravdu hrůza. Hrůz, kriminalita stále roste.
Nejenom tedy v Itálii, když už jsem mluvila o Itálii, ale na začátku jste slyšeli i příspěvek Tomia Okamury, který měl data z policejních statistik, co se týče našeho státu České republiky a co se týče právě i nelegální migrace a jako takové si nemůžeme myslet, že by to bylo v pořádku, protože tito lidé, jak jsem již řekla, končívají opravdu v nějakých kriminálních skupinách. Někdo prodává drogy, někdo dělá otroka a někdo končí v různých rolích oblasti prostituce. Prostě nelegalita je špatná jakákoliv. A proto lákat lidi zdaleka je kriminálním činem sám o sobě, protože ten, kdo to dělá, tak na těch mrtvejch, kteří se nedostanou přes to moře a kteří v tom moři končí, tak přesně ti lidé se na tom podílí. Když Matteo Salvini zastavil nelegální migraci, tak zastavil i úmrtí na moři. Od té doby, co se to zase rozjelo, tak těch mrtvých na moři rapidně stouplo. Doslovná rivalita mocenských skoro vlád. Duše tu každodenně svazáci prodají scénáře natěšeně, na obdiv dávají. Prostý výduchem zdá se, kdo sdílí obavu, držet se máme právě. Máme přece školy a patent na rozum. Nedělejte z nás vody a chlastejte si rum. Jednotit a tmelit, oko až zaslzelo z vašich hereckých jelit. Budu se opakovat a snad Bůh dovolí, hlavně se napakovat, kážou před postrely. K čemu jsou instituce a řády hrdinů, když tyhle revoluce patří jen zlosinům. Co se týče akce migrantů, no tak v Itálii těch zpráv opravdu je spousta. Mnoho řečí se ještě vede, co se týče případů vlastně z minulého týdne, kdy se migranti zmocnili lodě. To se stalo jižně od Neapole. Jedná se o
nebo jednalo se o tureckou nákladní loď a té se vlastně zmocnilo asi 15 migrantů. Takže museli zasáhnout speciální jednotky. Ta loď vyplula z přístavu Topkulár z Turecka a měla dorazit do Francie, ale asi 90 mil od města Neapol poblíž Ischie se stalo něco neuvěřitelného. Právě asi 15 těchto migrantů, které se skrytě nalodili, byly objeveny posádkou, no a ti se zmocnili právě té lodě, plující pod tureckou vlajkou, takže se muselo zapojit italské námořnictvo do této operace, trvající přes 5 hodin, aby osvobodili 3 cestující a 22 členů posádky. Kapitánovi lodi se podařilo nahlásit právě to, co se stalo, a upřesnit, že někteří migranti byli ozbrojeni noži a dýkami. Naléhavou žádost o pomoc obdrželo také ankarské pátrací a záchranné centrum, když byla právě loď několik mil od města Sorrento, odtud přesně z rozvržené trasy byla patrná jasná odchylka právě od toho očekávaného cíle. Všichni únosci byli syrského, afgánského a iráckého původu. Někteří byli okamžitě zajati, zatímco jiným se podařilo nejprve ukrýt se někde uvnitř v lodi. Není to první případ. V roce 2019 se skupina migrantů pokusila unést obchodní loď u libyjského pobřeží. Právě když si uvědomili, že loď veze zpět na africké území. Tuto akci nelegálních migrantů neziskovkářská skupina nebo organizace Sea-Watch definovala jako sebeobranu. Co na to říct? No ale teď vám musím říct jednu perličku, která se řeší v Itálii a jedná se to samozřejmě na téma green politiky, zelené politiky, nebo jak už to máme nazývat, šílenství, green dealové a tak dále. No a tady se vlastně mluvilo o poslední době o různých omezeních a respektu k životnímu prostředí a samozřejmě mluvilo se o demokratických šílenostech, pošetilostech, proti kterým bojují jak občané, tak často i administrátoři. No, mluvilo se například o podivnostech, které se dějí v Emilia Romagna, kde se koryta řek nečistí, aby se zachovaly nory nutrí a rejska, takže se vodní toky rozlévají a břehy propadají. Nicméně tady vám chci vyprávět o Giovinazzo. Je to v provincii Bari a je to takové velmi typické místo. Je tam mnoho typických věcí, jako krásné moře, olivovníky, charakteristická architektura. No, ale pro region Puglia, tedy Apulie, je charakteristický okřehek jako rostlina, která je charakteristická a hodná ochrany. Jako tady to ani rybáři, kteří žijí celou dobu na moři a u vodních toků, nepovažují za charakteristickou věc. Mnozí to ani neznají, ani nevědí, jak se to jmenuje. Prostě opravdu to třeba volně ani nějak normálně neviděli. Nicméně v Giovinazzo se nachází továrna, bývalá továrna na mramor, která se nachází opravdu na jednom z nejkrásnějších pobřeží Itálie. No a je to tam opuštěné a
opravdu to tam chátrá, nic moc, není to pěkné, takže koupila to skupina podnikatelů v naději, že to budou moci přebudovat a vytvořit celý, jak říkají, green, neboli zelený a ekologicky udržitelný resort. Takže řekněme, že by to bylo zpravidly dnešní doby, že jo. No ale navzdory studiím a povolením se však v určitém okamžiku objevili technici regionu Apulie, podle kterých by práce ohrozily existenci okřehku a netopírů. No a není vůbec jakoby jasné jim tam, co to vlastně ten okřehek jako je. Faktem je, že tyto kolonie by měly být jakoby, nebo jsou v nádržích v té opuštěné továrně té společnosti, která pracovala s mramorem. No a podle regionu Apulie nelze nádrž přesunout a kolonie musí být zachována. Výsledek. Musíte si udržet ekomonstrum a myslet si, že plánovaný projekt byl podle všech zelených diktátů ekologicky udržitelný. No, byrokracie ale vítězí. Nicméně já vás nebudu napínat, protože když se řekne okřehek, tak já samozřejmě neznám tu rostlinu pod tímto názvem. Nicméně mělo by se jednat o okřehek menší. A prosím pěkně, lidově se tomu říká žabinec. Jo, takže teď už je to jasný. Prostě Apulii se rozhodli, že se bude zachraňovat žabinec, který je úplně všude možně, nicméně tam ho zřejmě v té Apulii tito ekologičtí diktátoři považují za buchví jak důležitou rostlinu právě na tom místě a radši si nechají ty trosky v tak nádherném prostředí, když by tam mohlo být něco úplně jiného, ale hlavně, že bude zachráněný žabinec. Takhle jsme dopadli. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.